Takže dneska si budeme povídat o Františkovi Josefu I. A my si řekneme ty takové základní věci, co bychom o něm měli vědět. A taky nás bude čekat i různý ty zajímavosti o něm, takže se máte těšit. A jdeme dál. Takže jako ten Josef František se mi asi jako povedl nakreslit. Jako pokud se mi povedl, jako tak dejte odběr a pokud ne, tak dejte like a ty si povíme něco o tom. Takže narodil se 1830 a zemřel 1916. Žil ve Vídni. Vládne od roku 1848 do roku 1916, takže do poloviny první světové války. A trošku jsem tu šipku tady pokroutil, ale to nic. Pak je tu Rakousko. Vládnul celému Rakousku, což je dnešní Chorvatsko, Černá Hora, Slovinsko, Maďarsko, Slovensko, Rakousko a Čechy. Takže to byl císař, takže mohl být jako i takovej víc jako silnější, takovej, že měl větší moc. Takže jak se vám video líbilo, pokud jako se vám líbilo, tak dejte odběr, jo? Takže jsem zvědavej, jak se vám to líbilo. Pokud byste něco chtěli zvát, tak napište do komentářů.